Na svém březnovém zasedání schválili zastupitelé města výsledek výběrového řízení na stavbu nového multifunkčního stadionu v Hradci Králové. Vítězem tendru, který město vypsalo na podzim loňského roku, se stalo uskupení firem Strabag, Geosan Group a D&D Elektromont. Ve středu 14. dubna byla podepsána smlouva na stavbu stadionu s cenou 568 milionů korun bez DPH. Jde o největší zakázku v novodobé historii města. Přišli jsme na to, že metoda design and build by bylo tou metodou, která by mohla dospět k požadovanému výsledku, tedy k výstavbě fotbalového stadionu, a že by nabídnutá cena musela a mohla odpovídat alokovaným prostředkům. Do tendru se původně přihlásily 4 subjekty, ale předběžné nabídky byly podány 3. Hodnotící komise vítěze vybrala 5. března. Ve vítězné nabídce bylo zahrnuto multifunkční využití. Do stadionu byly zakomponovány 3 tělocvičny, 100-metrová krycí dráha i venkovní amfiteátr. Stadion by měl poskytnout zázemí a venkovní prostor pro kongresy, festivaly nebo dožínky. Doufáme, že v tomto novém státníku se bude dařit nejenom kulturním akcím, ale bude se dařit také hradeckým fotbalistům, kteří jsou na tom momentálně velmi dobře. A věřím, že dostavba stadionu pro ně bude mocným impulzem, aby naše město dále zviditelňovali v rámci naší republiky. Možná, že i v rámci Evropy. A přejme jim to. Stadion bude také splňovat kategorii UEFA 4, což jsou stadiony pro mezinárodní utkání. Kapacita arény bude 8 000 diváků s možností navýšení na 9 300 zastřešených míst. Zachováno bude i typické osvětlení stávajícího stadionu v podobě tzv. Lízátek. Nyní budou firmy stadion projektovat. Vlastní stavba stadionu by měla začít demoličními pracemi letos na podzim. Vše by pak mělo být hotové do 2 let, tedy na jaře roku 2023. Na financování stavby by chtělo město získat státní dotaci.